Otce i Syna i Ducha Svatého. Pokoj Kristův, ať je s vámi se všemi. Milí přátelé, vítám vás na ranní bohoslužbě. Začínáme den tím nejkrásnějším a nejvzácnějším, co tady vůbec na světě máme, protože zpřítomnění oběti a vzkříšení našeho Pána pro spásu lidí z jeho nekonečné lásky, nad to nemůže být nic většího. A navíc dnes jste nemohli taky vybrat lepší datum, že je svátek svatého Františka z Assisi. Ale dříve, než otevřeme svá srdce Božímu slovu, jako obvykle uznejme svoji slabost a poprosme Pána, aby svým odpuštěním a milostí připravil naše srdce. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeším myšlením, slovy, skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Bože, ty jsi povolal svatého Františka, aby svým životem ukazoval cestu chudoby a pokory a stal se živým obrazem Krista. Dej nám svou milost, abychom se i my stávali Kristu podobnými a mohli se radovat ze spojení s tebou. Skrze tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Galaťanům. Bratři, ať je daleko ode mě, abych se chlubil ničím jiným, než křížem našeho Pána Ježíše Krista, který je pro mě ukřižován svět a já světu. Vždyť ani obřízka nic není, ani neobřezanost, ale nové stvoření a na všechny, kdo se v jednání budou řídit touto zásadou, ať přijde pokoj a milosrdenství, totiž na pravé Boží Izraelity.
a pro budoucnost, ať mě už nikdo s těmi věcmi neobtěžuje. Vždyť já na svém těle nosím znamení, že náležím Ježíšovi. Milost našeho Pána Ježíše Krista, ať je s vámi, bratři. Amen. Slyšeli jsme slovo Boží. S vámi. Slova svatého evangelia podle Matouše. Ježíš se ujal slova a řekl: Velebím tě, Otče, Pane nebe a země, že když si tyto věci skryl před moudrými a chytrými, odhalil si je maličkým. Ano, Otče, tak se ti zalíbilo. Všechno je mi dáno od mého Otce. A nikdo nezná Syna jenom Otec, ani Otce nezná nikdo jenom Syn a ten, komu to chce Syn zjevit. Pojďte ke mně všichni, kdo se lopotíte a jste obtíženi, a já vás občerstvím. Vezměte na sebe mého a učte se ode mě, neboť jsem tichý a pokorný srdcem a naleznete pro své duše odpočinek. Vždyť mého netlačí a mé břemeno netíží.
Slyšeli jsme slovo Boží. Milí přátelé, život svatého Františka je hodně známý. Nicméně přesto se pokusím jej připomenout z určitého úhlu, který se tak často nevyskytuje a můžeme jej snadno vztáhnout na současnou dobu. Konečně i životy svatých jsou Božím slovem, ale už uskutečněným. Svatý František se narodil koncem roku 1181 do bohaté rodiny. Jeho otec, jak to známe jistě z těch krásných filmů, byl obchodníkem s látkami. A tak svatý František prožil bezstarostné dětství a mládí, byl nadšen rytířskými ideály té doby. Ve 20 letech se zúčastnil vojenské výpravy, ale byl zajat a uvězněn. Ve vězení onemocněl a po zaplacení výkupného byl propuštěn. Po návratu do Asízy v něm započal pomalý proces duchovního obrácení, který ho vedl k postupnému opouštění světského životního stylu, jaký doposud žil. Do této doby spadají slavné příběhy setkání s malomocným, kterého František poté, co sestoupil z koně, pozdravil políbením pokoje, anebo Ježíšovo oslovení z kříže v kostelíku svatého Damiana. Celkem třikrát mu Kristus z kříže řekl: jdi, Františku, a oprav můj chátrající dům. Tato prostá událost sdělení Pánova slova, které uslyšel v kostele svatého Damiana, v sobě skrývá hlubokou symboliku. Svatý František byl bezprostředně povolán k opravě tohoto kostelíka, ale chátrající stav této budovy byl symbolem dramatické a zneklidňující situace samotné církve té doby a její povrchní víry, která neformovala a neproměňovala život. Byl symbolem málo horlivých kněží a chladnoucí lásky, symbolem vnitřní destrukce církve a rozpadu její jednoty, související se vznikem bludařských hnutí. Nicméně ve středu této chátrající církve je Kristus ukřižovaný. Ukřižovaný Ježíš a promlouvá, volá k obnově, volá Františka k manuální práci, aby opravil tento konkrétní kostel svatého Damiana. Je to symbol hlubšího povolání k obnově samotné Kristovy církve, k radikálnosti její víry a jejího nadšení láskou ke Kristu. Tato událost, která se stala pravděpodobně roku 1205, připomíná jinou událost, k níž došlo roku 1207, totiž sen papeže Inocence III. Ten spatřil ve snu, že bazilika svatého Jana v Lateránu, matka všech křesťanských kostelů, se hroutí a jeden nepatrný a bezvýznamný řeholník nastaví svá záda, aby chrám nespadl. Za pozornost stojí, že to není papež, kdo poskytne pomoc chrámu, aby se nezhroutil, ale nepatrný a bezvýznamný řeholník, kterého papež rozpozná ve Františkovi, když ho přijde navštívit. Inocenc III. Byl mocný papež s velkou teologickou kulturou, který měl také značnou politickou moc, ale přesto to nebyl on, kdo obnovil církev, ale nepatrný, bezvýznamný řeholník povolaný Bohem, svatý František. Z druhé strany je však důležité zmínit, že svatý František neobnovuje církev bez papeže, nebo proti němu, ale jedině ve společenství s ním. Tyto dvě skutečnosti patří k sobě. Petrův nástupce, biskupové,
církev založená na apoštolské posloupnosti a nové charisma, které Duch Svatý v té době vzbuzuje na obnovu církve. Opravdová obnova pak společně roste. Ale vrátíme se ke svatému Františkovi, protože mu jeho otec Bernardone vyčítal přílišnou štědrost vůči chudým. František před biskupem z Assisi symbolickým gestem svlékne svůj šat, čímž chtěl dát najevo, že se zříká dědictví po otci. Stejně jako v okamžiku stvoření, nemá František nic, jenom život, který mu daroval Bůh, do jehož rukou se odevzdává. Žil potom jako poustevník až do roku 1208, kdy došlo k další zásadní události v době jeho obrácení. Při poslechu Matoušova evangelia, v němž Ježíš promlouvá k apoštolům, které posílá na misii, pocítí František povolání žít v chudobě a věnovat se kázání. Přidají se k němu další druhové a roku 1209 se vydává do Říma, aby papeži Inocenci III. Podřídil plán nové formy křesťanského života. Tento velký papež, osvícený pánem, ho otcovsky přijal a vytušil božský původ hnutí, které František podnítil. A František pochopil, že každé charisma darované Duchem Svatým je třeba dát do služeb Kristova těla, kterým je církev. Proto vždy jednal v plném společenství s církevní autoritou. V roku 1224 v poustevně jménem Laverna spatřil František ukřižovaného v podobě Serafína a obdržel stigmata. Stal se tak jedno s ukřižovaným Kristem. Tento dar vyjadřuje jeho niterné ztotožnění s pánem. Františkova smrt nastala večer 3. října 1226 Porcium Kule, dožil se tedy 45 let. Poté, co požehnal svým duchovním synům, zemřel leže na holé zemi. O dva roky později ho papež Hřebož IX. Zapsal do seznamu svatých. Svatý František byl živou ikonou Krista. Právě svatí jsou nejlepšími interprety Bible, vtělují do svého života Boží slovo a činí je přitažlivějším, takže k nám reálně promlouvá. Františkova láska k chudobě je také pro nás pozváním, abychom pěstovali vnitřní chudobu a rostli v důvěře v Boha a zároveň si osvojovali střízlivý životní styl a odstup od materiálních dober. Nejen on, ale každý křesťan a každý z nás jsme povoláni, abychom v jednotě s papežem, v jednotě s biskupem podepřeli dům církve a učinili jej krásnější a přitažlivější. Františkova láska ke Kristu se zvláštním způsobem vyjadřovala v adoraci nejsvětější svátosti, a to je bezesporu dobrá cesta i pro nás všechny. Mohli bychom zakončit naší vzpomínku na svatého Františka jeho modlitbou před nejsvětější svátostí. Veškeré lidstvo se chvěje, celý vesmír se třese a nebe jásá, když je na oltáři v rukou kněze Kristus, syn živého Boha. Jak nádherná laskavost, pokorná vznešenost, že se pán vesmíru, Bůh a syn Boží tak ponížil a kvůli naší spáse skryl pod obyčejnou formou chleba. Amen.
Přátelé, hluboká láska ke Kristu, touha po spáse duší, dar stigmat a připodobnění se Kristu charakterizují život svatého Františka, muže chudoby a Kristova kříže, s důvěrou v jeho přímluvu prosme. Veliký a mocný Bože, prosíme za církev, aby svou jistotu a sílu nacházela v Kristově kříži. Prosíme tě, Ježíši. Za chudé, aby bylo mnoho milosrdných, kteří budou zmírňovat jejich bídu. Prosíme tě, vyslyš nás. Za svět, abychom se navzájem považovali za bratry a sestry. Prosíme tě, vyslyš nás. Za přírodu, abychom ji chránili před devastací a zničením. Prosíme tě, vyslyš nás. Za naše farnosti, abychom je společným úsilím obnovovali. Připojme prosbu za válkou ničenou Ukrajinu. Prosíme tě. Nebeský Otče, přijmi tuto nejsvětější oběť za celé toto společenství a jejich poslání pro dobro církve. Všemohoucí Bože, svatý František viděl ve stvořených věcech projevy tvé lásky vůči nám. Dej, prosíme, ať jsme za tvé dary vděční, abychom tě uměli stále více milovat skrze Krista, našeho Pána. 'Modlete se, bratři a sestry, aby se má i vaše oběť zalíbila Bohu, Otci všemohoucímu. Přijmi, Bože, tyto dary položené na oltář a pomoz nám dobře se připravit k slavení památky kalvářského oběti. Abychom jako svatý František přilnuli velikou láskou k ukřižovanému Kristu. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Pán s vámi. Srdce. Vzdávejme díky Bohu, našemu Otci.
naděj je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, abychom ti, Bože, vždycky a všude vzdávali díky, abychom vyznávali, že jsi veliký ve svých svátých, a abychom ti děkovali za ty, kdo se zcela oddali Kristu a všeho se vzdali pro jeho království. Neboť jejich život pro druhé vydává světu svědectví o tvé lásce a zjevuje církvi, že ji posvěcuje tvůj duch. Ty nám je dáváš na znamení plnosti, k níž církev roste, očekávajíc zjevení budoucí slávy našeho Pána Ježíše Krista. Skrze něho tě chválíme a s anděli a všemi svatými zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Jsi svatý Bože, jsi pramen všeho posvěcení. Proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a posvěť je. Ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Večeři vzal také kalich, znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku.
Tajemství víry. Proto konáme, Otče, památku smrti a vzkříšení Tvého Syna. Obětujeme Ti chléb života a kalich spásy. A vzdáváme díky za to, že smíme stát před Tebou a můžem Ti sloužit. A v pokoře Tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, zhromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě. Veď ji k dokonalosti lásky v jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Josefem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v Tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v Tvém slitování, přijmi je do svého světla, ať vidí Tvou tvář. Smiluj se nad námi, nade všemi, dej nám věčný život ve společenství se svatou Pannou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s Tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa, ať Tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze Tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je Tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Otče náš, vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchů, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Ježíši Kriste, Ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť Ty žiješ a králuješ na věky věků. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje.
Beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa, blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkově. Thank you.
Modleme se. Děkujeme ti, Bože, za dary tvé lásky, kterými nás zahrnuješ při slavení Kristovy oběti. A prosíme tě, dej, ať následujeme příklad lásky a apoštolské horlivosti svatého Františka, aby to, co od tebe dostáváme, sloužilo ke spáse všech skrze Krista našeho Pána. Abyste dál pokračovali ve svém poslání, přijměte požehnání. Pán s vámi, ať je jméno Páně velebeno, naše pomoc ve jménu Páně. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec, i Syn, i Duch Svatý.